18. marca si pripomíname Svetový deň sociálnej práce a sociálnych pracovníkov. Pri tejto príležitosti pripravilo mesto Skalica slávnostné prijatie sociálnych pracovníkov mesta Skalica a oceňovanie vybraných sociálnych pracovníkov. Podujatie sa konalo 12. marca v Dome kultúry. Do pamätnej knihy mesta Skalica sa zapísali a blahoželanie od primátora prijali sociálni pracovníci, ktorí dlhodobo pracujú v tejto oblasti. Som veľmi poctená bola, keď som bola navrhnutá ako na toto ocenenie, že si teda sociálny odbor vedel oceniť moju prácu. 19 rokov pracujem v jednote dôchodcov. Skutočne je to pre mňa vysoká pocta, ale zároveň cítim teda, že je to podsta pre všetkých, ktorí mi pri tom pomáhajú. Veľmi sa teším tomuto oceneniu. Je to pre mňa taký krásny, výnimočný deň. Ja som vlastne sociálnou pracovníčkou celý život. Je to moje povolanie a je to krásne povolanie. Je to v prvom rade pre mňa veľmi príjemný pocit zadosťučinenia a som veľmi rada, že si to niekto všimol a že dokázal oceniť našu spoločnú prácu. Nie je to výsledok mojej práce, ale nás všetkých. A ešte by som si veľmi želala, keby sa mohlo stať niečo čarovné v našej spoločnosti, aby naša spoločnosť bola natoľko vyspelá, aby už inštitúcie, ako je naša, nemuseli existovať. Toto ocenia znamená pre mňa veľa, ale hlavne to není jenom moju zásluhu, to je zásluha celého našeho výboru, našich členov, ktorí pomáhajú aj na nich 100% spoleh. Naša práca v našom zariadení nie je obyčajnou prácou, ale je to akýsi spôsob života, ktorým všetci žijeme. A naši klienti nám dodávajú takú energiu, že my to za prácu vôbec nepovažujeme. Je to naozaj taký rodinný zelený dom. Som veľmi rada, že sa táto akcia zorganizovala práve v meste Skalica, pretože sociálna práca je v dnešnej spoločnosti veľmi dôležitá, málo oceňovaná. A stretli sme sa tu všetci, sociálni pracovníci z nášho regiónu a všetci by si to zaslúžili. Chceli sme vzdať úctu týmto ľuďom, pretože je ich práca, nie je pre nich zamestnanie, ale je to určite pre nich poslanie a dá sa povedať, že aj týmto by sme, túto formou by sme im chceli poďakovať za všetkých tých, ktorým naozaj pomáhajú. Možná budete chvilku váhat, jestli si máte klepat na čelo anebo obdivovat člověka, který je schopný vrhnout se do nejextrémnějších závodů na světě. Třeba do 30 triatlonů ve 30 dnech, což v přepočtu znamená 114 km plavání, 5400 km na kole a 1266 km běhu. Řeč je o Kamilu Šuráňovi, milovníkovi extrémních sportů i zážitků, rodákovi z Luhačovic, který ale už léta žije a pracuje ve Spojených státech amerických. Hledal jsem, jak by se řeklo anglicky, se řekne challenge, takže prakticky jsem se nechal vyhecovat nebo vyprovokovat známýma nebo kámošama, že udělal jsem třeba 100-milový závod v horách, nebo jsem potom udělal prostě některé nejtěžší závody, co z mého kruhu známých nikdo neudělal, tak vždycky mi našli něco, co tohle určitě nedokáže, takže jsem se prakticky nechal hecovat, protože mám rád tu výzvu asi. Kamil Šuráň tak před lety začal z maratony, ultramaratony, plaváním na otevřeném moři i z triatlony. Obrovskou zátěž prý jeho tělo stráví už během jednoho dne regenerace. Zažil ale i akce, po kterých třeba týden nemohl na nohy. K vytrvalostním závodům se ale podle něj musíte zkrátka protrpět. Samotný výkon v soutěži je především o vůli a ochotě vydržet bolest. Ono to prakticky trvá třeba posledních 5 let, když jsem se chystal na nějaký závod, protože když je to závod, jak byl ten 30 Ironmanů za 30 dnů, tak na to se nemůže nikdo nachystat třeba za půl roku. Takže to je vlastně příprava, cokoliv jsem dělal, tak jsem to i tak bral. Já jsem se snažil vždycky všechno udělat nejlíp, jak to můžu. Časem za ty roky jsem zjistil, když se chce na něco perfektně připravit, tak musím 2 nebo 3 týdny před tím závodem musím se dostat třeba někde do Koloráda, třeba do vysoké nadmořské výšky. Takhle jsme trénovali s kámošem na ten první trojtý železný muž, že jsem byl týden v Kolorádu ve výšce 3 a více tisíc metrů
kdy do toho kyslíku je míň. Asi nejvíc si Kamil Šuráň váží svého úspěchu v Itálii, kde se pokusilo o 30 triatlonů ve 30 dnech. Hned na začátku ale onemocnil. 11. den se do závodu vrátil a zvládnul jich ve 20 dnech 20. Minulým rokem jsem dělal víc závodů v toho světového poháru ultratriatlonu a podařilo se mi teda vyhrát ten světový pohár, takže nikdo toho ještě nikdy neobhájil, protože to je takový extrémní sport, že se nikomu nechce dělat. Jako, to je takový sport, že si dělám z toho srandu, že každý může vyhrát, každý může být mistrem světa, pokud teda chce. Obhajoba světového poháru je tak v životě dobrodruha a velkého dříče asi jen další z řady výzev. Do nich se tak rád vrhá. Zvítězil totiž už v řadě extrémních závodů a jako vůbec první Čech přeplaval kalifornský průplav Catalina. V plánu má ještě výstup na nejvyšší horu světa nebo zdolání kanálu La Manche. Amália Balážová. Tak sa volá prvé dieťa narodené v Skalici v roku 2014. Vaša dcerka má úžasné meno Amália, Amálka. Kto vymyslel toto meno? Ja. A vy ste nechceli iné meno? Páčilo sa vám? Ja som mal pre chlapca. Amália sa narodila 2. januára 2014 o 9. hodine a 7. minúte ráno. Pri narodení vážila 2750 gramov a merala 49 cm. Aké sú u vás noci s takýmto bábetkom? Práve že veľmi kľudné, neviem po kom to má, ale už vydrží aj tých 7 hodín spinkajú, normálne budíme v noci. Rodičov Luciu Helešiovú a Michala Baláža s Amálkou a rodinnými príslušníkmi prijal primátor Skalice Stanislav Chovanec v obradnej sieni Radnice 12. marca. Toto bola tradícia, ktorá bola ešte z minulosti. Ja som veľmi rád v nej pokračoval a myslím si, že bolo také veľmi príjemné, keď človek vidí takú malú Amálku, také malé bábenko. Samozrejme, keď som ju aj držal na rukách, tak som si povedal, že ja takisto viem, už, že budem mať vnúčku, že v tom júli sa ja poteším. Je to určite príjemné a hlavne v podstate, nech sa jej majú rodičia radosť, nech je zdravá, nech v podstate je plnohodnotným občanom aj do budúcnosti nášho mesta. Teprve druhým místem v České republice, kde se narodil roztomilý nosatý mravenečník, je zlínská zoologická zahrada. Odchovy tohoto jihoamerického savce se do ledna letošního roku dařily jenom zoo Olomouc, odkud do Lešné přicestovala také Safira. Právě ta je novopečenou maminkou. Otcem je 4letý José, který se narodil v Brazílii. Jejich potomek přišel na svět 14. ledna 2014. Rychle a bez komplikací. Radost ošetřovatelů ale brzy vystřídala starost. Mládě jsme neviděli pít mateřské mléko a také častěji trávilo mimo záda matky, což bylo celá zneklidňující. Naštěstí se ukázalo, že ten 4. den už začalo pít mateřské mléko a od té doby ten odchov už probíhal standardním způsobem, to znamená výhradně v péči matky. My jsme si ten přírůstek mláděte kontrolovali pouze jeho vážením a matka Safira, i když je to mladá matka, tak se ukázala být velice dobrou ošetřující matkou. Dnes malý sameček váží už přes 3 kila a většinu času se spokojeně hoví na zádech Safiry. Mravenečník velký nejčastěji obývá lesy střední a jižní Ameriky, mívá až 2 metry na délku a váží kolem 60 kilo. Dvouletou maminku Safiru lákají ošetřovatelé nejenom na hmyz, ale i na takové lahůdky, jako jsou vajíčka, larvy, banány nebo maso. Mravenečníci nemají zuby, hojně ale využívají svůj dlouhý jazyk a proti vetřelcům se brání mohutnými drápy na předních nohách. Společnost ve zlínské zoo jim dělají třeba tapíři nebo kapibary. Mravenečník José bude nově také společníkem druhé samičky, které se za posledních 9 let nepodařilo zabřeznout s jiným samcem. Máme v úmyslu letos teda tu samici zkoušet pouštět tady k tomuhle už osvědčenému samci Josému. Ale není to úplně pro ní jednoduché, protože žila s jedním samcem, teď my budeme spojovat s druhým, takže teď probíhá nějaké seznamování. To, že nám to teďka vyšlo, neznamená, že můžeme mít zřejmě José mláďata s každou samici, ale zkusíme to, protože ty mláďata opravdu jsou hodnotným úspěchem a rádi bychom je tady dál množili. Mládě, které zatím nemá jméno, najde do konce letošního roku domov v jiné zoologické zahradě. Chovný pár ale ve zlínské zoo zůstane. A protože si Safira s Josém evidentně padly do oka, chovatelé by rádi osvědčenou maminku připustili k mohutnému mravenečníkovi znovu, a to už v druhé polovině roku 2014, kdy bude zatím ještě bezbraně vypadající mládě samostatné.
Tohtoročná zima bola v porovnaní s minulými rokmi naozaj veľmi mierna. Netrápili nás žiadne snehové kalamity ani poľadovice. Relatívny kľud mali i technické služby, ktoré zabezpečujú zimnú údržbu v meste. Tento rok bolo minutých 76 tón posypového materiálu. Napríklad minulý rok sme minuli 490 tón posypového materiálu. A zatiaľ, čo po minulé roky mávali technické služby bežne okolo 40 až 50 tzv. Zásahových dní, túto zimu len 2,5. Hoci nás meteorológovia varujú, že zima ešte nepovedala posledné slovo, v Senici už žiadne prudké sneženie neočakávame. 10. marca začali technické služby s jarným čistením mesta. Začali sa čistiť komunikácie, chodníky a cesty, keďže toho zimného posypu bolo menej, takže väčšinou sa vykonáva čistenie od náletových tráv, suchého lístia a bežnej špiny, ktorá vzniká pri prevádzke na komunikácii. Jedná sa o 53 km miestnych komunikácií a 120 km chodníkov. Technické služby vypracovali harmonogram prác a každý deň posielajú do terénu stroje i ľudí. Bolo nasadených 5 mechanizmov, z toho sú 3 zametacie stroje, 2 chodníkové, 1 cestný a 2 cisterny, jedna veľká na komunikácie cestné a jedna malá na chodníky. Pri jarnom upratovaní našli uplatnenie aj ľudia zamestnaní v rámci aktivačných prác a menších obecných služieb. Máme na aktivačnej činnosti momentálne zapojených 15 ľudí, na menších obecných službách 31 ľudí a máme ešte zamestnaných na zmluvu, čiže sú to naši zamestnanci, na dobu určitú 11 ľudí. Mesto o nezamestnaných, čo chcú pracovať, núdzu nemá, keďže od 1. januára sa zmenili podmienky pre poberateľov dávky v hmotnej núdzi. Každý nezamestnaný, ktorý má dávku hmotnej núdzi, si musí odpracovať túto dávku 32 hodín mesačne. Títo ľudia sa môžu uplatniť nielen pri čistení chodníkov v meste, ale pomôcť môžu aj iným organizáciám. Sú rôzne činnosti, ktoré môžu títo ľudia vykonávať. Je na to tzv. Číselník, takže každý ten číselník obsahuje nejaké činnosti, či to je v zariadeniach, v materských školách, či je to v základných školách. Ľudia sa majú možnosť realizovať a verím tomu, že všetci ľudia, ktorí majú tú dávku hmotnej núdzi, sa do týchto činností zapoja, lebo pokiaľ by sa nezapojili, tak tú dávku bohužiaľ strácajú. Ukázať, ako sa dá narábať s prútim a dať i návod na to, čo všetko je z neho možné vyčariť. To je už niekoľko rokov poslaním podujatia, vďaka ktorému neupadá v našom kraji košikárske remeslo do zabudnutia. Organizátori každý rok ponúkajú niečo nové a zaujímavé, čím by ho spestrili. A tak návštevníci tohto ročného stretnutia košikárov v Rudníku mali napríklad možnosť pozrieť si ukážky ručného a strojového spracovania prútia. Ako sa ručným spôsobom, či už štiepe prútie, upravuje sa na šírku i na hrúbku, ale takisto ako sa to dá robiť vo veľkom výrobe strojovo. No to z noviniek nebolo všetko. Okrem tejto živej stavby, ktorá bude odteraz zdobiť v Rudníku areál pred kultúrnym domom, bolo tou ďalšou novinkou, že tento ročník sa konal v rámci projektu Priblížme si tradície našich predkov, ktorý zastrešilo Združenie miest a obcí Miavského regiónu. V rámci tohto projektu sa budú vo viacerých obciach nášho okresu realizovať projekty zamerané práve na túto tematiku. Na pódiu sa spievalo a tancovalo s hudbou skupiny Šramel, Kýčer a súboru Družba a pod pódium sa pracovalo. 24 košíkarov z blízkeho i širšieho okolia, ale i spoza rieky Moravy v tvorivých dielňach priamo pred očami návštevníkov plietlo rozličné výrobky a tých, ktorí prejavili záujem, do tajomstva ich umenia i zasvedcovali. No aby každý z nich predviedol, že je skutočným majstrom tohto remesla, svoje výtvory prezentovali i na výstave kuriozít. Reč je napríklad o tomto prútenom šašovi, žabom princovi či o takomto erbe obce Veľká dolina. Jedným z výrobkov, ktorý pozornosť návštevníkov pútal o čosi viac, bol i tento cymbal s cymbalistom. Jeho autor, Ján Cigánik, sa tomuto remeslu venuje dlhých 48 rokov a na zhotovenie si vybral vrbové prútie napriek tomu, že sa s ním pracuje o čosi ťažšie. Prút každý iný sa iná tvaruje a to je živý materiál. Takže za to som si ja vybral to prútie. Celku iná sa s ním robí, je to ťažšia práca, ale lepší sa mi to ľúbi. Výroba tohto diela mu trvala iba 2 týždne a použil na neuveriteľných 9500 prútikov.
Prvou radu som mohol spraviť toho cymbalista, potom vedľa neho sa prispôsobíte cymbal. Tam sa ako hlavné prúty, my tomu hovoríme buď stojáky, alebo štafle tomu hovoríme. A okolo toho potom opletá stojáky štafle, títo prúty, to sa hlavné, z toho si spravíme tú kostru a potom osmičkový výpletov vypletáme okolo už. O najkrajšej kuriozite rozhodovali opäť návštevníci anketovými lístkami a tí prvenstvo prisúdili tejto krásnej parnej lokomotíve. Pred Vianocami išla komédia Neviera po slovensky a tam jazdila taká malá lokomotíva úzkokolajná, takže tam ma to tak nápadlo, že by sa dala aj lokomotíva upliesť. To pedik, ktorý sa vyrába z ľany z Ratanovej a technik takých 6 až 7 technik je použitých na to. Koľko vám trvalo zhotoviť to celé? 2 mesiace. Ako je vidieť, košikárstvo tu zapustilo hlboké korene. Podujatie sa teší obľube a organizátori splnili svoj cieľ. Vďaka tomuto podujatiu toto remeslo, toto košikárstvo nevyhynie. Pred mesiacom v základnej umeleckej škole v Senici v galérii na prízemí bola výstava fotografií študentov strednej umeleckej školy v Trenčíne. Základná umelecká škola v Senici v spolupráci s občianskym združením Výchova umením oslovili opäť strednú umeleckú školu v Trenčíne a tentoraz ukázali práce študenti odboru scénickej kostýmovej tvorby. Kostýmy, ktoré sme priviezli na túto výstavu do základnej umeleckej školy v Senici, sú z rôznych divadelných hier a filmov a takisto sú aj z rôznych historických období. Kostýmy, ktoré sme priviezli, sú originály, to znamená, že neboli dodnes použité v žiadnom divadelnom predstavení ani v žiadnom filme, nakoľko každé divadelné predstavenie, respektíve každý divadelný kostým si v konkrétnom divadelnom predstavení vyžaduje aj viacero alternácií. To znamená v preklade a zjednodušene povedané, že sa šije v niekoľkých veľkostiach, pretože v nich účinkuje niekoľko herečiek. Nie je však vylúčené, že kostýmy by sa niekedy mohli použiť aj v divadlách či filmoch. Je to všetko otázka dopytu zo strany trhu. Samozrejme, že v prípade, že nás oslovujú konkrétne kamenné divadlá, alebo napríklad aj hrady a zámky za účelom zabezpečenia si historických kostýmov, tak v tom prípade nie je vylúčený ani ten ekonomický efekt. Súčasťou výstavy boli nielen 3D kostýmy, ale aj plošné návrhy kostýmov. Študenti na ne použili rôzne materiály. Materiály bývajú použité rôzneho charakteru, nakoľko ten scenický odev sa líši od toho odevu z módneho móla práve tým efektom. To znamená, že veľakrát nájdete gombík, ktorý nie je prišitý, ale je tvar prilepený, pretože na tom javisku jednoducho sa vyžadujú iné technológie, ako napríklad patinovanie a ďalšie. Výstava ukazuje akýsi prierez celým štvorročným štúdiom študijného odboru scénická kostýmová tvorba, čiže sú vystavené práce od 1. až po 4. ročník. Aké uplatnenie majú vaši študenti? Prioritou v rámci uplatnenia absolventov študijného odboru scénická kostýmová tvorba sú pochopiteľne divadelné dielne, ale takisto fungujú ako zárobkovo samostatné činnosti, čo sa týka filmových ateliérov. Výstava divadelných kostýmov potrvá v galérii v Podkroví do 30. marca 2014. Před 6 lety v roce 2008 vznikla cyklostezka z Uherského Brodu do Šumic. Kvůli pozemkovým problémům ale nevedla přímo do Újezdce, což se nelíbilo ani cyklistům, ani představitelům města, kteří se snaží budovat co nejkvalitnější a nejbezpečnější síť cyklotras. Současnou strategií města je ani ne tak tvořit cyklostezky nové, jako propojit ty stávající zrealizované. Za vlastně úplně nejklíčovější jsme považovali cyklopropoj z Újezdce, z Uherského Brodu, části Újezdec směrem na Šumice, kde již cyklostezka existuje. Končila u Kolibí u Luxu, ale nebylo možné se na ní dostat mimo silnice pro motorová vozidla. Lidé na kolech, včetně dětí, tak museli projíždět po frekventované silnici plné aut směřujících do lázeňských Luhačovic. Dokonce tady došlo ke smrtelné nehodě jednoho z cyklistů po srážce s autem. Po několika letech ale přišla dobrá zpráva. Chybějící část je na světě. Ta stavba byla dokončena již na podzim minulého roku, protože realizační firma skutečně tam postupovala rychle, takže jsme udělali cyklopropoj, který byl technicky poměrně náročný, protože to území je komplikované, vede tam železnice, jsou tam dvě vodoteče.
podařilo se to právě s pomocí Státního fondu dopravní infrastruktury takto dokončit. Cyklostezka z Brodu do Šumic je tak kompletně hotová. Je napojená na širokou ulici v Újezdci. Délka napojení je 619 metrů, šířka 3 metry a trasa má nespevněnou krajnici. Součástí jsou dvě lávky přes potok Hořenůšek a říčku Šťávnici. Celková cena byla téměř 6 milionů korun. Z toho dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury činila 3,5 milionu. Podrobné informace poskytuje klikací rozpočet na webových stránkách Uherského Brodu. Slavnostní otevření vylepšené trasy se uskuteční v pátek 4.4. ve 4 hodiny odpoledne. Místostarosta Jan Hrdý přibližuje, na co dalšího se město zaměří v oblasti cyklodopravy. Aktuálně nám schází propojení cyklistické s Vlčnovem, které samozřejmě bude možné, ale až po dokončení probíhajících komplexních pozemkových úprav, a neustále jednáme s Luhačovicemi o možnosti dokončení cyklostezky Uherský Brod Luhačovice, kterou považujeme za klíčovou. Luhačovická cyklostezka je na katastru města Uherský Brod v tuto chvíli dokončená, nicméně kvůli majetkovým problémům se hledá alternativní trasa na luhačovské straně katastru. Máme informace, že by snad měla tato existovat a mohlo se v dohledné době pokračovat v realizaci této cyklostezky. Mezi Japonskem a Českou republikou, ale i mezi modelingem a výtvarnou činností osciluje život Zuzany Osako. Její dosavadní životní zkušenosti i studium se odrážejí také ve tvorbě, kterou teď vystavuje v kafe Pierre ve Veselí nad Moravou. V Japonsku jsem se učila techniku japonskou tuží. Mám Japonce manžela, se kterým jsme spolu 14 let. Jela jsem tam jako modelka v 17 letech. A žili jsme tam 5 let v kuse. Tam jsem otevřela výtvarnou školičku a sama jsem se učila tady té technice tuží. Malířka, která pochází z Lužic, sice začala výtvarné umění studovat v Hodoníně, ale víc ji ovlivnila právě japonská škola. Je to hlavně zenová technika, to znamená, že si většinou nic nepředkreslím. Kreslím na život to, co vidím, a musím kreslit rychle, protože maluju lidi v pohybu. V zemi vycházejícího slunce ovšem její autorská výstava určitě působila exoticky. Jejím tématem bylo totiž moravské Slovácko. To ve Veselí nad Moravou představila především své módní ilustrace. Ilustruje články o módě převážně a kampaně velkých módních domů v posledních 2-3 letech jsou vidět úplně všude. Nemá to ten smysl, jako to mělo, když to vzniklo, ale zase ta technika ovlivněná i tou animací japonskou hodně, myslím, že snad u všech těch předních ilustrátorů. Druhá část výstavy patří ilustracím ke knize Františka Sedláčka Sítě Merotu. I v těch se Zuzana Osako zabývá hlavně lidskou postavou. Součástí vernisáže bylo také autorské čtení z knihy povídek, která právě vychází. Četla jsem Františkovou povídku, která vyhrála nějakou soutěž, a řekla jsem mu, že se mi moc líbí, mluvili jsme o tom, jestli má těch povídek víc, a on řekl, že ano, že by mohl možná vytvořit celou sbírku, a já jsem mu navrhla, že bych ji mohla ilustrovat, protože se mi líbí téma. Zuzana Osako teď žije v Praze a vedle výtvarné činnosti se znovu věnuje modelingu. Navazuje na kariéru přerušenou 9letou mateřskou dovolenou. V Česku vystavuje poprvé a před několika nabídkami pražských kaváren dala přednost právě kafe Pierre. Představil se v něm také její manžel, který vernisáž doprovodil hrou na tradiční japonskou flétnu shakuhachi. Pod nebem zalitým jarním sluncem se v Kunovském lese sešli zkušení discgolfisté. Právě uherskohradišský discgolfový klub Slovácko tady v sobotu 8. března organizoval už 3. ročník oblíbené túry. Jedna z jejich 4 částí, tedy zimní turnaj kategorie C, se pyšnila rekordní účastí. Zájem o místní slováckou discgolfovou túru je, dalo by se říct, velký. Poprvé se vlastně účastní 60 lidí, což je maximální kapacita turnaje. Jsou zde nejenom vlastně lidé z České republiky, z Prahy, z Liberce, ale přijeli i ze Slovenska. Hráče přitáhlo i lákavější hřiště, které nově nabízí 12 jamek. O první příčky bojovalo ve finále 5 nejlepších hráčů v každé kategorii. Formát turnaje je 3 kola po 12 jamkách a nejlepších 5 z každé kategorie, což jsou junioři, open, což je vlastně obecná kategorie, potom jsou mástři, hráči na 40 let a samozřejmě women, ženy. Do discgolfových košů se trefoval také Lukáš Filandr, který na Slovácko zavítal z Prahy i s manželkou Danielou. Oba jsou loňskými mistry republiky. Já jsem se k tomu dostal od kolektivního sportu Ultimate. Já jsem vlastně od 10 let, protože můj táta byl jeden z těch lidí, kteří to rozdělili tady v Čechách. On to vlastně jako první učitel učil na vysoké škole v Praze. Já jsem od malička házel diskem a hrál jsem vlastně ten kolektivní sport. A víceméně pak, když mě začaly opouštět síly na běhání, tak jsem začal hrát disc golf.
Protože technika hodů je v discgolfu dost odlišná, kolektivní ultimate Lukáš Filandr brzy opustil a určitě neprohloupil. Už několik let za sebou je totiž vítězem České ligy, k tomu je trojnásobným mistrem republiky a vyhrál i dva turnaje v Rakousku. Nejvíc mě asi na tom baví pozorovat ten disk, jak letí, protože ten disk může letět jakkoliv. On může letět zatáčkou, on prostě může letět jenom jednu zatáčku třeba doprava, ale může udělat i esíčko, takže ten disk prostě může člověk tvarovat tak, jak chce. A podle toho se i taky dělají ty jamky. Ne všechny jamky jsou úplně rovně, když člověk vidí koš. I třeba i když je člověk u toho koše, tak kolikrát se mu může stát, že prostě má před sebou křoví a musí i patovat na ten koš do zatáčky, že to se mi na tom líbí. Lukáš Filandr se další zlato připsal i v Uherském Hradišti. Zvítězil v kategorii Open. Jeho manželka Daniela byla třetí v ženské kategorii, kde zvítězila Jarmila Havířová. Ani discgolfový klub Slovácko nezůstal pozadu. Domácí reprezentant Matěj Vojtík byl první v juniorech. Jeho otec Ivo vybojoval třetí místo v kategorii Masters. Tady první příčku obsadil Daniel Večeř. Skvělé čtvrté místo na zimním turnaji slovácké discgolfové túry pak získal v těžké konkurenci kategorie Open domácí hráč Pavel Šimíček.